Vzhůru do práce.
Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Jeďte rovně. Jeďte rovně.
Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo.
Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
Jeďte rovně a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Tak jsme tady, živí a zdraví.